Tady se nám stala nehoda při natáčení, se nám tady vysypal cukr. Měli jsme tu nějaké komplikace, za které se omlouváme. Tofinka se nám myje. Ale začneme teda u Tofinky, protože tu jste mohli vidět nějaký z našich videí. A jdeme na to. První tady teda máme Tofinku, což už jsem říkala. Je potřeba jí brát teda ze zdola, aby si nemyslela, no jasně, lež se do papíru, že jí v přírodě prostě chytají takhle. A jsou jí 3 měsíce a ukážeme vám teda tady potřeby, co ona potřebuje a tak. První věc, která je teda hodně důležitá, je samozřejmě žrádlo. My tady máme teda takovýhle propotkany, předtím jsme měli obyčejný jen takovýhle o něco větší granulky. Nevím, jestli to uvidíte, asi ne. No to nevadí, nepovede se mi to zaostřit. A tohle nemůžu posoudit, co má radši, v tomhle jsou jakože takovýhle ryby a tak a krevety. Což je celkem hodně chytný. Takhle tam, nevím, jestli tam něco, tady je kreveta. Tady to je kreveta, jo. No, to je fakt hnusný. Ale jako jíst toho všechno a za tyhle ty jakože dobrůdky, to má teda i jako žrádlo, jí učíme skoky, což vám hned ukážeme. A ještě jako druhá věc, je dobrý mít jednou za čas dát suchý rohlík, tvrdý, protože ona si o to brousí zuby. Teď zrovna nechce, protože měla. Jo, tak chce. Dala si kousek. Protože Tofinka se na ty skoky musí připravit, tak všechny zvířata, jakože naše domácí mazlíci, co umějí, bude na konci videa, takže tak. Jdem na druhýho. Jako druhýho tady máme Pepíka, to je teda naše andulka. Jo. Yeah. My jsme ho vyhrali v tombole, takže ani pořádně nevíme, kolik mu je, jo. On se bojí, tak já ho musím dát rychle do klece. Ne. Stop, zpátky. Tak, a co potřebuje je teda voda, pítko, žrádlo, máme zrní, máme proso, to vám hned ukážu, jak se to balení prodává, jo. Má tady teda 2 misky, bydýlko a nedávají se jim tam zrcadla, to je hodně častá chyba. Takže tak, a ještě vám ukážu to proso, v čem se prodává, jdeme na to. Tak je to vlastně takovýhle zrní a já tady nemám obal, ale prodávají ho fakt ve velkým a nestojí to ani moc, takže je to dobrý, jo. Takže tak, naše micínka, jo, ona se schovává v tady tom šuplíku a když jsme ji měli jako koťátko, tak jsme ji nemohli najít. Doufám, že tady bude. Pojď sem, ahoj. To je tady, holka moje. Pojď ven, pojď. Tak, už jí máme. Tady máme teda micinku, je to druh kočky ragdoll. A je strašně úžasná. Má úžasnou povahu, ale to není vše, protože ragdollky jsou plemena, který se fakt rádo mazlí. Samozřejmě jde k televizi. Nevšímejte si těch hraček, to tady má moje ségra mladší, kterou určitě taky někdy ve videu třeba ukážu, aby mluvila nebo tak. A i tamhle teď schovaná, protože ona se bojí mobilu, nevím proč prostě. Tak tohle je moje kotička. Čiči, pojď sem, věcínko. Pojď sem, tak, pojď k nám. Tak nejde, tak my vám zatím ukážeme její žrádlo a ona se rozkouká. Tak má jakože takovýhle svoje bydliště, dalo by se říct. A má tady vodu v misce, to musíte hodněkrát denně měnit a je to strašný žrout. Sežere třeba 2 misky denně.
a je strašně tlustá. A pak tady máme třetí misku, do které dáváme třeba kapsičky nebo nějaký ovoce, co tady teď má. Jo, má ráda ovoce, je to divný. A teď nám tady už vylezla. Tak už zase zalezla, no. A žrádlo jsme, když byla malinká jako koťátko, jsme používali to, nevím, jak se jmenuje, to vám napíšu. A teď používáme prostě akorát tohle. To je jakože pro kočky, ale je to mastnější žrádlo než normální, takže se jim to lípí, což je dobrý. A pak jí ještě někdy kupujeme travu pro kočky, ale protože jsme nějak zapomněli zalévat, tak už tak nějak trošku uschla, ale jinak to žere, protože jinak mamce ožírala kaktusy, jakože vánoční kaktus a tak, a to pro ní asi nebylo úplně příjemný. Takže jsme jí koupili tuhle trávu. No, trávu, neberte to blbě, jo. Píská nám tam Pepík, za co se taky omlouvám, doufám, že mě dobře slyšíte. A další věc, tu máme teda hřebínky, nebo jak se tomu řekne, hřebílka. Kartáče, kartáče, jo. Tak je tady tenhle, který má jakože víc těch blbostí. A pak tady máme tenhle, který jich má míň. Jako upřímně, vůbec to nemá ráda. Ale my česáme jen takhle někdy, protože ragdollkám se ta srst takže nezacuchává. Už nám vylezla holka. Počka na to. Naja. Spinká se mnou většinou celou noc. Tak jo, tak a jdeme asi na další zvíře. Pak tu máme suchý záchod. A na ten jsem teda zapomněla, takže za to se omlouvám, suchý záchod a podložka. Tady to je, když vyleze ze záchodu, aby se jakože očistila packy, kdyby se do toho náhodou šlápla nebo tak. A tak. Tyhle, tato rasa koček ragdollky jsou domácí, takže vidíme je občas venku, ale je to domácí rasa a budeme mít koťátka. Koťátka budeme mít, což mi připomíná, kdo by chtěl koťátko, můžete napsat do komentářů. Jako, můžete se pak s náma domluvit telefonátem, jakože se pak domluvíme. Prostě, kdyby chtěl někdo kotě, tak napište do komentářů a uvidíte. Ale varu, stojí to asi 5 000 jedno kotě. Tohle ta naše nádhera stalo 8. Jo. Se na toto. Ona takhle žere poslední dobou, ona je totiž strašně velká. Váží kolik jí? Váží asi 7 kilo. Ne, 6 kilo váží a je jí skoro rok. Takže tohle bylo trošku delší, za co se taky omlouvám, ale je to hodně, co bych řekla. A další zvíře je teda šnek africký. Hned ho přinesu, ale máme teprve mláďatka, takže ještě nejsou úplně vyrostlí. Jako další věc, vidíte odraz v tomhle skle, jsou teda šneci afričtí, afričtí, máme teda dva, protože jedno je si jeden, protože stejně bude mít malý, ale toho se trošku bojím, protože nechci mít malý, je mi jich pak líto, kdybychom je měli vyhazovat nebo tak. Takže kdo by chtěl malýho šnečka, taky můžete napsat do komentářů. A co je potřeba? Teda akvárko, svíčky. A pak jim tam dáváte třeba okurku. Není to vůbec náročný, jo? Takže to je dobrý. A tu kost. A já si vzpomenu, jak se jmenuje. A každý den je sepivá kost, tam Eliška mi to řekla. A tu ohryzávají. Nevím, jak to dělají, protože mají to struhátko jakože v puse nebo co. A každý den je teda minimálně dvakrát takhle postříkat a nic jiného nepotřebuju. Já bych si je vzala do ruky, ale oni jsou strašně odhlíny a teď se loupou, protože na sebe dávají novou barvu, takže já se teď brát nebudu. Ale je to užitečný zvíře třeba pro lidi s exémem, léčí to exémy, když to po vás leze. A tak se přesunuli sem a ještě vám o nich něco řeknu.
čem jsou ta hlína, jakoby, tak to je rašelina. A nejenom na exámy, na různé vyrážky a tak. A když prostě po vás lezou, dávají vám pryč tu starou kůži a je to celkem dobrý. Třeba když má někdo lupenku, dalo by se říct, ale to už nechci zacházet do nějakých podrobností a jdeme na další zvíře. Máme tu další zvíře, což je teda čiko, činčila. A měli jsme dvě, ale jedna strašně v mladém věku na nějakou nemoc umřela. Byla to zrovna moje činčila, jmenovala se Charlie, protože moje ségra Klárka má tady čika. Tak a co je teda potřeba? Je potřeba mít kvalitní žrádlo. My máme tuhle směs, ale správně mají být jenom granulky, což přiznávám, je to chyba, ale prostě jsme na vesnici a ty tady neměli jiný. A další věc je teda pítko, co by měli mít, aby v něm měli pořád hodně vody. A koule na seno, tady. On to v tom teď nemá, protože ho všechen má poházený po zemi. Což asi vidíte teď. A je to teda vysoká klec, hodně vysoká klec, velká klec a proto z těchto důvodů máme i číka u babičky, protože k nám už by se nahoru nevešel. A jestli slyšíte auto, to se omlouvám. Tak a podjezdílka, tu máme od značky Asan, myslím je to Asan, máme Olevera. Je to Asan teda, co jsem říkala, je to aloe vera, je to, teda tady je králík, ale můžou to mít i činčily. Čika máme od chovatelky z Plzně, byli jsme si pro něj. Vypadá to nějak takhle, je to jakoby takový papír, dalo by se říct. Počkejte chvíli. Jo, přesně takhle to vypadá. Je to fakt velký pytel, takže tak. Takhle to vypadá. Stojí to 160 korun. Nebudu, ale kdybyste si prostě pro činčilu jeli, tak vám to tam dají zdarma. A pak se to dá jednoduše objednat přes ní, ona vám dá číslo a tak. Jestli s ním trošku unaveně, už je toho fakt hodně a povídám tady fakt dlouho. Koupe se v písku proto, protože kdyby se na něj dostala voda, tak mu jaksi splesní kůže a to není dobrý. A ještě jedna věc, což je tady kámen na broušení zubů. Tak ten taky potřebuje a ten je taky hodně důležitý. A co jsem zapomněla i u potkana, je miska. Těžká, aby se nepřevrhla. Tak a to tady je taky. Takže tak a jdeme na další zvíře. Takhle se v tom koupe, jo, je to strašně rozsamený. My budeme povídat, protože jemu to nevadí. Takhle se v tom koupe. Takhle se v tom válí. Zahrabe a otočí se většinou. Teď sedí. Kdybyste někdo scháněl domů činčilu, můžu vám napsat dolů do komentářů číslo na tu chovatelku, protože je fakt dobrá. Řekne vám všechno, co je potřeba, takže já myslím, že je fakt super. Takže nabízím číslo na paní chovatelku a nevím, jestli jsem to říkala, ale činčily mají teda nejlepší srst na světě ze zvířat a lidi nemají srst, takže jo. Tak a jestli jsem to říkala, tak se omlouvám a jdeme na další zvíře. Máme tu teda našeho pejska Jekuldu. Pizza je tady. No jo, koukej. Nedostaneš. Je to teda Jekulka, je mu 6 let, takže už je to takovej dědeček. Jo. Jekku. Já mu malinký kousek dám, ale protože psi by tohle neměli, tak jen malinký kousek. Chtěla bych vám ukázat žrádlo, což vám teda ukážu. Ukážu vám misky, voda je samozřejmost, že jo? A tenhle ten teda teď zhubnul, ale byl to tlusťoch, protože babička ho krmila, ale teď zhubnul, takže je to dobrý. A
Já vám ukážu to žrádlo. Kdyby to žrádlo, protože je dole a teď se to strašně ozývá. Chvíli vydržte. Kupujeme teda velký 4kilový pytle žrádla. Vypadá to nějak takhle. Tady mu to nabíráme, jo. Takhle a dáváme mu do toho teplou vodu. A to má asi nejradši. A Jack je teda s papírama. A snad víte, že všechny zvířata musí mít očkování, což je teda samozřejmost, co tady asi ani nemusím říkat. A já myslím, že se vrhneme na další zvíře. A málem bych zapomněla, je tady ještě miska, do které mu dáváme teda žrádlo s vodou a nahoře je miska s vodou, protože tady má jenom žrádlo. Tak, teď tady měla být rybička, protože prostě rybička, ale bohužel nám před pár dněma umřela Beta. Má i malou životnost, žila nám asi rok a půl, byla modrá a teď máme, já fakt nemůžu, teď máme objednanou červenou, už máme i nakoupený písek červený, kytky zelený a akvário, to co bylo. To vám někdy teda ukážu v jiném videu, jaký má akvárko a tak. A ještě vám ukážu kletstofinky a ještě u taťky máme, nebo máme, on to má, ale my si je hladíme a brme. Počkejte. Já jsem se rozdechala a napila, protože už fakt to nedávám. Fakt tohle. A teď vám teda jdu ukázat, co umí tofinka a ostatní zvířata, jako co by uměli. Andulka umí lítat, kočka umí běhat a kousat a takovýhle škrábat a tak. Jack, ten neumí nic, ten umí maximálně tak poslouchat a simulovat. A Chico, to je činčila, skoro veverka, tak to prostě umí vysoko skákat, třeba až 2 metry. Africký šneci, tak ty jsem říkala léčej různý exémy a vyrážky. A co? A papoušci, tak papoušci jsou prostě papoušci. Teď jste asi čekali něco trochu jiného. Ale hned vám řeknu důvod. Je to proto, protože se tady tofinku snažím asi 2 hodiny naučit skákání. Ale bohužel dneska se jí to nemůže podařit. Jednou skočila 44 cm, ale tím to končilo. A protože ji mám ráda a nechci ji nějak trápit, tak ji nebudu nutit. Zkoušela jsem aspoň, aby prolezla třeba ruličkou, ale bohužel, taky se nepovedlo. Nebo přelít přes pravítko. Ale ne, taky ne. Takže já se vám za to moc omlouvám. Třeba vám to ukážu v dalším videu. A taky bych se určitě měla omluvit za to, že vydám vám tak málo videí, ale vás pořád přibývá, což je úplně super. Taky se omlouvám za moje češtinářské schopnosti v komentářích. Já je nepíšu, já neodpovídám, ale odpovídá moje kameramanka, která teda všechno natáčí. Tenhle konec si teda natáčím sama, ale jinak to všechno natáčela ona. Ale my obě nemáme úplně češtinářské schopnosti, takže za to se taky omlouvám. A ano, u minulého videa byl komentář, že hejtování k YouTube patří. Ano, patří, máš pravdu. Ale říkala jsem, co si myslím o těch lidech. Ale třeba mají pravdu v něčem. Takže ano, hejtování k YouTube patří. Doufám, že se vám tenhle pet tech líbil, protože s tímhle videem jsem měla fakt hodně práce. Dalo mi to fakt dlouho. Natáčím to vlastně celou dobu, co jsem přišla ze školy. Což je fakt dlouho. Dneska jsme měli celkem krátký den. Jsem z toho celkem utahaná, takže doufám, že tohle video se vám bude líbit. Omlouvám se tedy za to, že je to tak dlouhé, ale musela. Takže díky za shlédnutí tohohle videa a napište do komentářů nějaký, jestli byste chtěli nějaký to domácí zvířátko, jak jsem říkala.
A doufám, že se vám tohle pozadí nezdá moc morbidní. Tak já to jdu sestříhat a budu se na vás těšit u dalšího videa. Jste super. Díky za všechno. Pa a já jdu spát.